Dnes se společně podíváme na loadout speciálních jednotek vojenské policie a gardové motorizované brigády Jugoslávské lidové armády nasazených roku 1991 v bitvě o Vukovar. V létě roku 1991 se Jugoslávská lidová armáda v okolí Vukovaru ocitla v novém typu konfliktu. Politické změny v Chorvatsku, které v nesouladu s ústavou SFRJ vyhlásilo nezávislost a ozbrojenými silami obklíčilo federální kasárny ve Vukovaru, přiměly velení JNA k přehodnocení dosavadní taktiky. Součástí změny přístupu byla i větší role speciálních jednotek vojenské policie JNA, která byla do té doby spíše podpůrným a disciplinárním prvkem. Do poloviny září 1991 dorazily první oddíly speciálních jednotek vojenské policie a gardové motorizované brigády do prostoru Negoslavci a okolí Borvasela. V té době už probíhaly těžké boje na přístupech k městu. Vojenská policie měla za úkol zabezpečit zázemí, provádět kontrolu pohybu osob a vozidel a především likvidovat odpor v již obsazených částech města. Gardová motorizovaná brigáda působila jako vysoce mobilní a rychlá jednotka, schopná podporovat pěchotu i obrněnou techniku. Koncem září se tyto jednotky zapojily do bojů v severních a východních sektorech. Podílely se na obsazování jednotlivých ulic, domů a strategických objektů. V říjnu byla situace uvnitř města už vysoce nebezpečná. Boje probíhaly doslova dům od domu. Vojenská policie zde prováděla nejen bojové akce, ale také zajišťovala válečné zajatce a prováděla jejich třídění. Gardová motorizovaná brigáda poskytovala rychlou palebnou podporu a posilovala úseky, kde byl odpor nejtvrdší. Na začátku listopadu se speciální jednotky vojenské policie i gardové motorizované brigády účastnily posledního sevření obrany města. V rámci koordinace s ostatními jednotkami JNA prováděli zajišťování obsazených částí, vyhledávání zbytků ozbrojených skupin a kontrolu ukrytů. Vojenská policie přebírala velký počet zajatců a civilistů, zatímco gardová motorizovaná brigáda zajišťovala rychlé přesuny a kryla postup dalších složek. 18. listopadu 1991 byla obrana města definitivně zlomena. Vojenské síly Chorvatska se vzdaly nebo byly zajaty. Část se pokusila o ústup, jiní přešli do civilu. Následovaly rozsáhlé prohlídky, sběr zbraní a munice a kontrola komunikací. Vojenská policie zajišťovala transport zajatců a pořádek v nově obsazeném prostoru. Existují záznamy o spolupráci vojenské policie JNA s jednotkami gardové motorizované brigády, jejichž členové se podle dochovaných záběrů podíleli podél přechodů z města na kontrolách a prohledávání kolon, ve kterých se nacházeli jak chorvatští civilisté, tak ještě ozbrojení příslušníci Sboru národní gardy a jiných ozbrojených ustašovských skupin. V průběhu celé operace hrály tyto jednotky roli oči a uši na frontě. Rychle reagovali na změnu situace, udržovali pořádek v obsazených oblastech a zajišťovali plynulost hlavního útoku Jugoslávské lidové armády na město. Po dobytí Vukovaru byla vojenská policie ještě několik týdnů přítomna při zabezpečení města. Postupně byla z oblasti stažena a někteří její příslušníci přešli do nově vzniklé armády Republiky Srbské krajiny neboli Srbska vojska krajine. Následuje ukázka výstroje. Ochranu hlavy zajišťovala první jugoslávská balistická helma MPČ-1. Zajímavostí je, že vycházela z izraelské helmy OR-201, nicméně se lišila vnitřním polstrováním a vázáním. Helma byla standardně vybavena montáží pro ochranný kryt obličeje, který byl z plexiskla. Dále kromě této helmy byly k vidění i helmy M59/85, švýcarské TIG 77 nebo také Pasget. Americká balistická vesta od firmy Point Blanc. Tyto vesty byly nakoupeny již před válkou pro speciální síly Jugoslávské lidové armády. Zajímavostí je, že byly dodávány ve vzoru RDL a kromě těchto vest příslušníci speciálních jednotek vojenské policie používali i vesty Borovo, které byly jugoslávskou verzí vest Bristol. V přední části vesty se nachází 4 kapsy, chcete-li sumky, do kterých si operátor mohl dát to nejnutnější, co zrovna potřeboval. Já tam pro ukázku mám vysílačku Motorola, jugoslávskou svítilnu a obvaz. Na některých dobových snímcích můžete vidět, že tam tahaly i zásobníky do zástavy. Na standardním jugoslávském koženém nosném systému nechybí bajonet pro zástavu M70 a také kožená dvojsumka M48, která měla univerzální využití.
Dále pak kožené pouzdro pro pistoli zástava M57, což je jugoslávská verze sovětského Tokareva. V mém případě se jedná o airsoftovou verzi pistole T-33, součástí pouzdra i kapsa na náhradní zásobník. Nicméně operátoři také používali i různá otevřená pistolová pouzdra. Samozřejmě nesmí chybět sumka na zásobníky k zástavě M70. Sumka je na 4 zásobníky, lze ji nosit přes rameno nebo pomocí stažení délky ramenního popruhu na pasu. Používala se i na zásobníky k MP5. Standardní výzbrojí každého operátora byla útočná puška z zástava M70, zde ve verzi AB2. Jedná se o jugoslávskou, chcete-li srbskou verzi AKM, oproti AKM má ale několik vylepšení a odlišností, jako je muška s integrovaným nočním mířidlem, výklopné mířidlo ke střelbě puškových granátů, větší předpažbí se 3 otvory a také zesílené tělo podobně jako má RPK. V případě potřeby nošení dalšího vybavení sloužil batůžek M75. Podle dostupných informací má objem 25 litrů. Ramení popruhy se dají zapínat různými způsoby a tak je možné batoh nosit i jako tašku přes rameno. Na batohu jsou i popruhy určené k nošení celty. Na některých dobových záběrech je vidět i pouzdro s plynovou maskou. Lze ho nosit na stehně nebo pod paží. Kromě plynové masky M59 se v tomto pouzdře nosilo i jiné vybavení, které bylo zrovna potřeba. Pouzdro je velmi univerzální a později posloužilo i jako materiál k výrobě výstroje. Teď k samotné ukázce. Uniforma je typ M89, jedná se o vylepšenou verzi uniformy M87. Oproti starší M87 má lehce pozměněný střih blůzy a zvětšený samotný maskovací vzor. Kalhoty M89 jsou obdobného střihu jako je BDU. Kromě této uniformy lze na dobových záběrech vidět i již zmíněné M87 nebo také první verze uniform ve vzoru Tiger. Pokud se vám video líbilo, tak můžete zanechat like nebo dát odběr, podpoříte mě tím v tvorbě dalšího obsahu.